Tak výborně, fotografie probíhají, máme tady celou ordinaci. Poběžíme i ty ovšem zahraně, ovšem s takovýmhle lehce hororovým podtextem, vypadá to skvěle. Výborně, připomínám samozřejmě ještě zhruba nějakých 10 minut, jak mám to hned k dispozici, pak už předáme slovo Jatomi Fitness Praha, kteří nás připraví do závodu a samozřejmě budeme se rozcvičovat. Que yo quiero es bailar contigo, nena, pero yo no puedo, no puedo. Me dice yo no quiero, pero se complica, yo no entiendo por qué está piqui, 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 piqui. Demasiado piqui, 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 piqui. Si yo le salgo por la izquierda, se va para la derecha. No sé lo que le pasa conmigo, ella no quiere bailar. Piqui, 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 piqui. Demasiado piqui, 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 piqui. Si yo le salgo por la izquierda, se va para la derecha. No sé lo que le pasa conmigo, ella no quiere bailar. Ella me gusta, pero nunca me hace caso. Ella me mira como si fuera un payaso. Dámy a pánové, krásný dobrý večer. Pomalu, ale jistě, už nám slunečko zalezá za horizont. Moří se tma. Takže budeme startovat již třetí ročník Chaps Zombie Night Run 2017 tady v Praze u památníku Vítkov. Samozřejmě, že opět poběžíme jak závodní, tak nezávodní část tohoto běhu. No a v tuto chvíli už se těšíme na Jatomi Fitness Praha, kteří nám předvedou rozcvičku, kteří vás malinko rozproudí do závodu. Pojď po! Užijte!
křížem! Hele, po směru! Po směru! Po směru hodí nový kručiče! Ještě za vás! Vyskoč! Běžím! Jedem, pojď! Zahřejeme tělo! Další! Pořádný výskok, holky! Skoč to! Žádný švindlování! Běžím! Hele, 4 skoky a 5! Stop! Budeme všichni dohromady!
Pojďme dohromady! Šako! Udělej kolo! Kruh naši! Big circle! Super! Jako když jsem se dostal! Dvojky! Raz, dva! Raz, dva! Jeden zádu, yeah. Pojď! Ještě! Vydrž! Jeden jedničky! Zemno! Nohy na střídat, také! A víš co? Jeden, jeden, jeden! Moje hát! Jo! Haj míc! Pojď, makej! Kolena veš, běhej, pojď, pojď, pojď. Lenko, jedem, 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 pojď, pojď, pojď. Pojď, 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 jedem, jedem. Pojď blíž, do středu. Ale rychlost, pojď, rozjeď. Jedem, jedem. Poslední, nikdo to chápeš. Už chápeš. Pojď, pojď. Stop. A je to. Super práce. Ahoj. Ahoj. Thank you.